Čus krabus, tady Lulu. Vítám vás u páteční teorie. Je tu nová sezóna a tak se na ní koukneme trochu zblízka. Čekají nás nové lokace, zbraně, mechaniky a podíváme se hlavně hloubš na trailer, který nám tu Epic zanechal pro season 6. A hlavně na ten úžasný event, tak se pohodlně usaďte a chroupejte krevetky. Projdeme si tedy nejdříve trailer. Pamatujete si na tu záhadnou ženu ze season 5 kapitoly 2, co nám dávala rozkazy? Teda Jonesimu? Už známe její jméno. Když se přehrával trailer ve hře, tak byly toho součástí i titulky, kde záhadná žena vystupovala pod jménem Dr. Sloan. Momentálně se ani v Save the World nenachází žena s tímto jménem, takže se musí jednat o úplně nový charakter. Každopádně, Sloan mu řekla, že se má okamžitě vrátit a že v žádném případě nesmí navazovat spolupráci ani kontakt se sedmičkou. Ale náš obrovský zachránce neuposlechl, přerušil kontakt s CEO a evidentně dezertoval. A tak jedná momentálně na vlastní pěst. Vraťme se k Hunterům. No, když se koukneme na trailer, tak vidíme, že Jones si opravdu potřeboval pomoc. Horda nepřátel, převážně z Alienů, Predátora a Terminátorů. No upřímně, nemáme nic proti plánu Jonesiho, ale prakticky si ty nepřátele přivolal sám do světa. Ale kdo ví, třeba časem budou mít větší impact do příběhu. A možná jejich pravý čas nastane jindy. Další zpráva zasáhla nás všechny, kdy se po dlouhé době objevil Peely a Jonesy z toho byl nadšený. Ale poté... Ajaj, no, utřeme slzičky a jdeme dál. Poté, co se dostal Jonesy k Zero Pointu, hodil portál Device do Zero Pointu, který evidentně dostal právě náš host Visitor, The Foundation. Díky portál Device se dostal k nám do této reality tradičně v Meteoritu. Poté, co se otevřela kapsle s Visitorem a setkal se s Jonesym, který se s ním snaží dohodnout, a namísto toho, aby ho poslouchal, tak Visitor se hned do něj pustí. Posléze, co Jonesy chápe, že to tak nejde, tak se rozhodne použít jediné slovo, které Visitora prakticky zastavilo ve vteřině. Geno. Jméno, které evidentně pro Visitora znamená tolik, že se rozhodne nakonec pomoci Jonesimu, pokud mu neřekne více o sestrách. No, to je nám ale zvrat v příběhu. Jonesy dezertoval s EO, spojil se sedmičkou a ještě k tomu nás opustil Peely. Co se o tom všem myslíte vy? Dejte nám vědět na Instagram a do komentáře pod video a nezapomeňte dát like. Teď si můžeme podívat na zbraně, co nám přidali. No, je jich opravdu hodně a vyjmenovat vše by asi byla fuška. Tak si ukážeme jen ty nejzajímavější. Luky máme dohromady 4. Explozivní, Shockwave, Sting a Flame. Líbí se nám, že si je můžete i craftit tak, jak ji chcete mít a pro jakou situaci je chcete použít. Primal a Pump Shotgun, vražedná kombinace této sezóny, tady netřeba slov. Každopádně, zde máme všechny zbraně a materiály, které na ně budete potřebovat, abyste si je mohli vylepšit. Sezóna 6 odstartovala trošku dříve s názvem Primal. Jak jsme si říkali, v této sezóně už hráči nebudou omezováni na rybolov, nyní můžete lovit zvířata, jako jsou divočáci, vlci, kuřata a dokonce i žáby, a používat jejich suroviny k tvorbě. A stejně tak musíte rozbíjet automobily. Jak vidíte, největší změnou je nedostatek pouště ve středu mapy. Oranžové listnaté stromy nyní pokrývají střed mapy. Tento nový podzimní les se rozprostírá ve tvaru hvězdné ryby. Mohlo by se to možná i nadále šířit po celé sezóně. Dusty nám zrezivěly a jsou skoro rozpadlé. K dispozici jsou tři nová pojmenovaná místa a několik nových orientačních bodů, včetně věží, kde si můžete vzít strážce Al. U sloupu se sem tam spawnuje Guardian, který ho chrání. Po zabití tohoto Guardiana z něho vypadne jakási koule. Pokud ji sebereme, tak z ní bude vycházet paprsek, který nás dovede k oltáři, kde když jej vložíme, a tadá, máme tam superové boltky, které nám dovolí dvojsko a dokonce si můžeme otevřít i glider. Dle nás velice užitečná věcička, ale musí být správně použita. To mi připomíná, že je samozřejmě zavin nový glider. A nezapomeňte, že když dáte do item shopu kód Don't Hug Me s pomlčkami, zveřejníme vaše jméno na konci videa. Bony Burbs,
nahrazuje Salty Towers. Západně od The Spire je to schátralá městská oblast se spoustou zábavných budov, kterými připomínají estetiku flotily z předchozí kapitoly. Colossal Crops nahrazuje Colossal Colosseum a různé okolní farmy. Nyní je to směsice ruin kolosa, zemědělské půdy a dalších podobných schátralých budov. A Píliho socha je teď v jejím středu a je na ní lebka dinosaura. Co to asi znamená? Tento typ budov také najdete mimo tato místa. Setkala jsem se s jedním mostem, který byl kompletně přepracován tímto způsobem. Není to věž, kolem samotné věže jsou kamenné budovy se spoustou ziplinů, které vedou po celém místě. A je to parádní. Existují také různé menší změny, včetně kostí a vajec dinosaurů, sem tam. Jak vnímáte tyto změny? Líbí se vám? A konečně se dostáváme do Spire, největší nové pojmenované lokaci. Toto místo se od začátku kapitoly 2 každou sezónu téměř změnilo. Byla to základna superhrdinů, pak ruiny, superzákladny, pak Zero Point a nyní Spire. Zajímalo by mě, jestli ještě v této sezóně dostaneme dinosaury. Možná jako crossover? Mando a jeho loď a kantýna jsou samozřejmě pryč. Na mapě jsou pravděpodobně jemnější změny, které jsem ještě zatím neviděla, ale dejte mi vědět, pokud najdete něco skvělého. Dejte nám vědět například na Instagram HolyCrapGang anebo do komentářů pod video. Další věci, co jsme si všimli, je, že na vrcholu věže se nachází na podlaze znak. A dámy a pánové, je to jeden ze znaků EO loga. Co jsme mohli donedávna najít všude po mapě. To nás dostane k další změně na mapě a to, že už se nemůžeme dostat do bunkru EO. Nenachází se už ani pod mapou, takže bohužel už je asi konec. Řekla jsem bunkr? Po 2 letech se nám otevřel, no vlastně neotevřel. Ale je tam po pravé straně jiný safe, který má na sobě napsáno BOOM a je otevřený. Je to zřejmě odkaz na skin TNTina, ale za dveřmi se skrývá Portal Frame. Dle informací, to má otevřít custom skin pro agenta Jonesyho. Všimli jste si toho taky a máte už více verzí Jonesyho? Co říkáte na tohoto týpka? Je docela divné, že na sobě má znaky EO Guarda. Nebo to jsou snad znaky Kevina? Že by tohle mělo být manifestace Kevina v lidské podobě? Jakože spodobnění? A víte, jak si udělat Hunterův cloak? Agent Jones si navázal spojení s nadací, vůdcem tajemné sedmičky, aby zabránil Zero Pointu ve zničení veškeré reality a nyní jsme vstoupili do sezóny Prime, plné divočáků, smeček, otrokářských vlků a podobně. Padla také nová várka výzev, která do značné míry slouží jako výukový program pro některé nové mechaniky ve hře. Jeden předmět, který mají hráči za úkol vytvořit, je Hunterův plášť. Je to předmět, kterým lze své zvířata z vaší stopy. Abyste mohli tento předmět vyrobit, budete muset vyrazit na lov. Najdete zatouláného kance nebo vlka, který se potule po mapě a zabijete ho. Jakmile je zvíře mrtvé, vylutujete ho kvůli masu a kostím, a k vytvoření pláště budete potřebovat jen 2 kosti a 1 kus masa. Jednoduše. Přejdete do svého inventáře, vyberete kus masa a poté vyberete možnost zpracování Hunter's Cloak. Vyzkoušeli jste se to sami nebo to považujete za zbytečnost? A jaká je vaše teorie? Tak zase příště. Sílu v rukách, světlo v duši.